den. Pane Tejci, je na místě už začít mluvit pomalinku, ale jistě spíše o listopadových předčasných volbách, než o říjnových? Myslím si, že k tomu není žádný zásadní důvod. My se přikláníme k tomu, aby se volby konaly na konci října. To si myslíme, že je termín, který je zvládnutelný a který umožní ještě té příští vládě, ať už bude jakákoliv, zasáhnout do sestavování rozpočtu na příští rok. Proč vlastně se odložila ona schůze o rozpuštění sněmovny? Vaše strany, myslím strany, které deklarovaly, že chtějí předčasné volby, disponují více než 120 poslanci, tedy více než ústavní většinou. Proč čekat na příští úterý? Není ten problém na straně sociální demokracie. My jsme byli připraveni dát 54 hlasů minulé úterý, příští úterý, tento pátek a samozřejmě budou k dispozici 20. Je to samozřejmě pro nás komplikace neustále odkládání termínu. My jsme nicméně připraveni mít všechny poslance a všichni poslanci také budou hlasovat pro rozpuštění. Nebyla to obava na straně sociální demokracie. Nicméně pokud by mělo dojít k tomu, že v pátek se sejdeme a například pro rozpuštění bude hlasovat 119 poslanců, tak i já uznávám, že je lépe odložit toto hlasování na úterý, kdy budeme mít jistotu, respektive budou mít jistotu i ostatní strany. Ale abych z vašeho vystoupení vytrhl to podstatné, doufám, že to není manipulace, tak deklarujete, že všichni poslanci ČSSD, ať už se bude hlasování o rozpuštění sněmovny konat kdykoliv, budou pro rozpuštění? Tak já nemohu říct samozřejmě v termínu kdykoliv, protože může se stát, že bude mít nějaký poslanec tak vážný zdravotní problém, že nebude schopen se dostavit na jednání sněmovny, ale my jsme samozřejmě udělali všechno pro to, abychom tyto poslance měli v pátek, abychom je měli v úterý 20., kdy se bude hlasovat. A v úterý 20. mám potvrzeno, že všichni poslanci budou přítomní a budou hlasovat pro. Pane Tejci, když už jsme tady u prognóz, váš předseda říkal, že směřuje k cíli 30% pro ČSSD. Předvolební koalice se stranou Zemanovci je vyloučena v tuto chvíli? Myslím, že můžeme pochybovat o řadě věcí, ale o této věci pochybovat nemusíme. Rozhodně se nechystala žádná předvolební koalice se Zemanovci a myslím, že jediný, kdo o tom hovořil a kdo si to přál, byl pan Briml. Nikdo jiný o tom nehovořil ani sociální demokracii a my jsme se jednotně shodli na tom, že sociální demokracie je dostatečně silná strana na to, aby usilovala o přízeň voličů sama a budeme tedy se snažit přesvědčit voliče na základě toho, co jsme činili v posledních 3 a 7 letech, že jsme tou správnou alternativou a budeme se samozřejmě snažit atakovat hranici 30%, pokud možno i větší, právě proto, abychom ty své předvolební sliby mohli naplňovat po volbách. A jaká bude pozice ČSSD vůči Miloši Zemanovi? Pokud platí, že do volební kampaně začíná, nebo do té nastávající volební kampaně začíná promlouvat osa, dejme tomu zemanovství, antizemanovství, tak kde na této ose se bude nacházet ČSSD? My nechceme, aby toto bylo... Ale ono tak bude, patrně z velké části, nebo z jisté části to, pane Tejci, bude. Tak se vás ptám, jak se vidíte jako ČSSD na té ose? Ono to tak možná bude, pokud média budou akceptovat a lidé to, co si přeje TOP 09, případně ODS. My chceme vést tu debatu o tom, jak restartovat ekonomiku, jaká má být sociální spravedlnost, jaké mají být podmínky pro vytváření nových pracovních míst a nedebatovat o něčem, co většinu lidí skutečně nezajímá. Většina lidí má daleko jiné problémy, než debatovat o parlamentní demokracii podle Miroslava Kalouska. Ono to není jenom pouze podle Miroslava Kalouska. Já tady mám výrok z počátku letošního roku od vašeho významného politika pana Dienstbiera, který tehdy řekl: zcela jednoznačně nemohu podpořit Miloše Zemana, má velmi problematické vazby, přes Miroslava Šloufa je napojen na pražského kmotra Hrdličku, na pražskou mafii je napojen přes pana Mináře, šéfa SPOZ. Tak pokud bychom se dnes dívali na tento výrok pohledem sociální demokracie, tak bych pouze konstatoval, že Jiří Dienstbier po těchto svých výrocích nebyl zvolen do vedení sociální demokracie. A myslím, že to jasně naznačuje, kde bude stát sociální demokracie ve svých názorech na Miloše Zemana. Tejci v ČSSD, tam bude se konat, předpokládám, že mimořádný sjezd asi nebude, ale co si jako regionální mimořádná zasedání, jak se vlastně budou dělat kandidátky pro tyto volby? Tak přestože je na to málo času, tak chceme
zachovat ten princip, že regiony budou významným způsobem promlouvat do sestavování kandidátních listin a výběru lídrů, nicméně nebudou se konat na úrovni okresu a krajů konference, protože na to skutečně není dostatečný časový prostor pro jejich svolání a volbu delegátů, ale budou rozhodovat vedení, širší vedení okresů a krajů, například v Brně to bude 17 člený výbor, který rozhodne o návrhu na své poslance, následně krajský výbor, který má přes 30 členů a tak dále a tak dále, ale samozřejmě platí, že i v těchto volbách na základě těch zkušeností byla posílena role předsednictva sociální demokracie, které může na základě toho po souhlasu ústředního výkonného výboru měnit například pořadí či vyškrtnout z kandidátky konkrétní kandidáty, a to dokonce bez, respektive se závažných důvodů, nicméně nejsou specifikovány tyto důvody přesně. Jeroným Tejt.